8 na frekvenci 2400, časování 12. Začal jsem vlastně, přišel jsem dneska domů, říkám, dneska to vyměním, ať to ještě můžu vyzkoušet. No a nebo jsem do studia do Prahy, ne. A říkám OK, jdu do toho hnedka, protože jsem si dal normálně to na ležatou a vyndám ty rámky, no jenže ty rámky celkem stuha vyndávat už, jo. Takže to byla první věc, ty rámky šly hrozně stuha vyndat, ale vyndal jsem je. Začnu osazovat ty nový rámky a si říkám, tyjo, to je nějak stuha. No a pak ještě vlastně zjistím, že se mi nevejde jedna pod větrák. Že větrák jsem ještě odendal, no ale samozřejmě ty rámky nezacvakaly, protože si to šlo stuha do toho fotu dát. Tak říkám, tyjo, ale všechno sedí, se všechno kontrolovat, co všechno šlo. Tak říkám, OK, že nějak musím to nandal, povedlo se teda, ale rámky nezacvakaly. Takže vlastně oni nebyly nepřipevnění, že byly tam jenom zasudní. A pustil jsem to samozřejmě nenaběhl, tak si říkám, no do háje, no to je sice super, OK, tak asi je vrátím teda. Když vyndávám z kompu, dávám tam zpátky tyhle ty taky nezacvakaly a ani nešli skoro zandat, jo. Tam nezacvakly a zpátky se to dávalo, takhle se pouštím počítač, nenaběhne. Tak je vyndám, vezmu tamhle stlačený vzduch, vyfoukal jsem ty sloty, vzal jsem tyhle predátory, dáme je tam znova a konečně to cvaklo. Ještě tam si to trochu víc stuha, ale zacvaklo to, byl tam nasázený, potom tam dávám ten ventilátor zpátky a ten ventilátor je teda po 3 mm nějak tak zvedlej. Tak jak byl předtím, ničemu to nevadí, teplota vůbec, všechno je OK, mám ještě lepší teploty, protože jsem čistil počítač a teďkon až potom. No tak krásně to naběhlo, všechno OK, akorát rámky byly nastavený na číslání 15 a myslím, že na 22 V, tak jsem to ještě pro 8 musel přenastavovat, jak původně naběhli, 32 GB a čtenej, hnedka jsem to i zkoušel v After Effectech. Krásně to fungovalo, všechno šlo líp. No a pak šlo čištění teda na řadu, takže jsem vlastně otevřel caseu opět. No, já měl tu přední panel otevřený, ale i ten zadní jsem teda otevřel. Druhej, ten pravej. No a to čištění samozřejmě, to jsem vyčistil. Teploty teda počítači se o něco snížili se o něco, asi o 4 stupně to šlo dolů, takže taky paráda, že toho prachu bylo strašně moc, ale tak jako hodně prachu tam bylo. Protože ho naposledy čistil, kdy to bylo, když předtím, než jsem sem jel, jako když jsem nastěhoval komp, tak bylo někdy o prázdninách, jsem ho naposledy čistil. Takže to bylo naposledy čištěný ten komp. Je to vlastně všechno OK, krásně se stříhá, takže kdo stříhá videa, tak určitě 32 GB RAM, hodně to pomohlo. Jako vodoslíp se mi v tom stříhá. A to je asi tak všechno v tom videu, tady jestli teda ty věci bacha, tak se vám to nestane jako mě, já vám tady nezacvakat, musíte půjít celou prostě, když máte teda správný rámky, jo, nemáte na desku, která má DDR4, a teda DDR3, tak vám to logicky nepůjde, jo, ale to je tak asi k tomu vlastně všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, musíte nech like, odběr, jo, koment nějaký, no a zase jako nějakého videa, tak se mějte a čau.
muset otresovat, no a teď jdeme to. Povím sa, keď to bude, ale sa mi grafika nepopchá, buchne sa tu, táto musí ísť preč pod. Kábel tam trochu lepšie. A teraz sa tvoríme kej. Petka stará a stačí 4 jatrová, máme tu grafiku, ako môžete vidieť, a počuť moje mačky, no, snad to nevadí a zatiaľ. Ja som spolu, keď byl OPS a ukázal vám FPS. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this. Ako môžete vidieť, mám nad 515 synchro core score a na multicore 1590 na počítač trochu. Máme na OpenCL score 3900, počkaj. 3922. Ahoj, moje meno je Erik a v dnešnom technologickom videu si ukážeme, ako ide. To je všetko z tejto teoretickej časti. No, a čo vlastne treba spraviť? V prvom rade si treba v počítači nájsť priestor pre rámku a otvoriť si tam dve také páčky. Jedna je hore, jedna dole, kde vám umožňujú tam rámku vložiť a potom sa pozrieť na samotnú pamäť, pretože ona nie je symetrická. Táto časť je väčšia ako táto. A takisto aj ten slot v počítači nie je symetrický, takže presne podľa toho, kde je dlhší, kde je kratší, to treba zaučiť. Nesprávne vám to. Ja mám BIOS GB Aorus, takže ak máte nejakú inú základnú dosku, môže vyzerať aj niečo iné. My si musíme nájsť naše rámky. Najprv si to zapneme do Easy módu, kde vidíme taký základný prehľad o počítači. Vidíme frekvenciu procesora a ďalšie veci. Zideme do kolónky DRAM status, kde vidíme vypísané všetky moduly rámky. A vidíme, že nám počítač detekuje 4 slotov A1 až B2. Takže je to v poriadku, počítač ich registruje. Čo musíme spraviť ďalej, je
pretože tieto profily sú rôzne. Ja keď to zakúšam, dám napríklad profile 2, tak vidíme, že už frekvencia je 1600 na časovaní 17, 21. Podľa krabičky má byť profil národný top, ale samozrejme to záleží iba na vašom počítači. Je možné, že sa vám tam ukážu aj 3 profily, mne sa ukázali len 2, takže to už si treba odkontrolovať. Keď to máme, tak dojdeme do kolónky Save and Exit. Potom dáme Save and Exit Setting. Dáme Yes. A teraz sa nám počítač nabootuje, alebo povedané, ukáže sa nám klasický Windows. Trvá to o niečo dlhšie než bežne, pretože samozrejme počítač sa vnútri nastavuje. Nie je to tak, že vy niečo kliknete a počítač okamžite rieši. Musí sa teda to celé nastaviť, to celá dávka je jedna zo základných častí počítača. Ak už sme došli sem do tohto štádia, tak znamená to, že už je všetko v poriadku. Zatiaľ, čo sa mi to načíta, tak vám môžem povedať nejaké tie tipy, čo sa môže stať. Ak sa vám rámky vôbec nezasvietili, alebo sa vám dokonca na monitore nezobrazilo vôbec nič, je možné, že váš BIOS nie je aktuálny. Čo v takom prípade robiť? Treba vytiahnuť dve rámky, ktoré ste dodali, alebo ak ste menili, tak dať tam tie pôvodné a BIOS aktualizovať. Ako to urobiť? To je téma na samostatné video, ak by ste o to mali záujem, rozhodne napíšte dole do komentáru. Ak prejde táto aktualizácia, tak by pravdepodobne malo všetko fungovať. Mne osobne sa to stalo takisto, takže mám aj s týmto skúsenosti. V prípade, že by nedaj Bože niečo začalo horieť alebo niečo také, tak treba skontrolovať, či ste naozaj vložili správne rámky so správnou frekvenciou a či sú správna rada, lebo máme rady DDR1 až DDR5. Teraz si ukážeme ešte taký menší bonus pre ľudí, čo majú RGB rámky. Ak ste založili nové rámky alebo doplnili, je možné, že svietenie alebo nejaké tie prechody farieb nebudú úplne dosynchronizované. To je úplne banálna vec, ktorá sa dá úplne jednoducho vyriešiť. Ak nemáte stiahnutý RGB driver, tak to môžete urobiť na stránke základnej dosky. Ja mám základnú dosku Gigabyte Aorus, takže preto si stiahnem RGB Fusion od spoločnosti Gigabyte. Po stiahnutí si tento software jednoducho otvoríme a jediné, čo musíme spraviť, je, že všetko vypneme, chvíľu počkáme a zapneme na novo. Toť všetko. Teraz by sa vám rámky mali zosynchronizovať. Ak ste samozrejme kupovali v rôznych rokoch alebo od rôznej značky, tak to 100% nikdy zosynchronizovať nemôžete, ale aspoň najviac ako sa to dá. Povedzme si pravdu, prípadne sa v BIOSe je celkom mesiarina a ak nemáte skúsenosti v oblasti IT, môže sa stať, že urobíte viacej neplechy ako užitku. Aj vo Windowse sa dá pozrieť, či všetky 4 rámky fungujú ako majú. Do vyhľadávania vo Windowse si napíšeme správca úloh a v správcovi úloh si dojdeme do kolónky výkon a pamäť. A tuto vidíme opäť dole. Potvrdené 13,9/67,5. To znamená, koľko máme rámky. Potom tu máme vyrovnávacia pamäť a niečo. Táto rámka je viacej ako 64, to je jasné, ale počne sa to ešte aj cez vyrovnávaciu pamäť diskov a tak ďalej. Je toho naozaj viacej. Ale skrátka vidíme, že to číslo nám tu narastlo. Takže je to v poriadku. Ak máte počítači SmartBrick, ktorý spravuje všetky svetielka RGB a celý počítač,
tak si to vieme skontrolovať aj cez neho. Ja tento Smart Brick mám od spoločnosti NZXT a mám k nemu aj software. A hneď ako si otvorím tohto správcu, tak vidím v kolónke RAM všetky svoje moduly. Takže vidím, že mi tu ukazuje 4 moduly, takže je to v poriadku. Registruje všetky 4. Ako ste práve videli, doplnenie či výmena ramky nie je žiadny zložitý úkon. Stačí, ak si
4 jadra, 4 tredy, 4 frekvencie. Takto procesor switch zaujíma přeci môžete ho zohnať za nejaký... Podľa toho za koľko kúpite, ale približne aj 10 €. V týchto HDDčkách sa moc nevyznalo do toho do počítača, ale za počítača. Ak nie pre každého to je potreba, ale my ho tam dávame kvôli ďalej tu máme takýto PC case káble, po ktoré budeme používať, lebo tá case, ktorú máme je ďalej tu máme takúto, že Acer caseu, ktorú sme kúpili aj so zdrojom za 10 € celú. Je dosť ťažká. Za 10 € Takže mašinovská je postavená, vlastne už to ideme založiť do tej casey a zapojiť to tam.
finálně vypadá ten build. Tak vypadá to tu. To je taký, že PC to 100 €, fakt nemôžete to čakať moc, lebo tak no. Zoberte si, že je to fakt, že fakt, že maličký budget, ktorý sa snažíte dodržovať. Čiže fakt za tých 100 € asi, no neviem, či lepší build viete postaviť. Určite viete, keď fakt dáky. Máte dosť spracované známkami aj z grafickú kartou naraz kúpite, tak vtedy ale kúpite po komponentoch, tak fakt neviem, či by si to čo lepšie vedeli kúpiť. Tak by ste mali záujem o tento počítač, píšte do komentárov a vieme sa na cene dohodnúť, lebo my tento počítač vlastne nepotrebujeme. Ešte povieme cenu. Ešte si to dá kúpať, ak sa na to aj pre tých, čo to kupujú, aj pre tých, čo to, aj pre nás vlastne. No vidíte, dávam vám link. Dobre, keď to spoločne na všetko, ak sa vám páči, dajte like a odber. Napíšte do komentáru, čo ďalej by ste chceli. Áno. A ak sa vám takéto videá páčia, budú aj ďalšie buildy, čo sa dočkám povedať nejaký, že za väčším budžetom. Já ti vítám na kanále Jak se co dělá a společně ukážeme, jak si jednoduše do svého počítače můžete stáhnout a nainstalovat Voice Changer, což je aplikace, která vám pomůže jednoduše změnit hlas, když budete mluvit do vašeho mikrofonu. Takže jako první věc tedy přejdeme na stránku clownfishvoicechanger.net a na této stránce v horním menu přejdeme do položky Download. Zobrazí se nám pod menu a zde si vybereme naší verzi operačního systému a u této verze klikneme na tlačítko Download. Následně jsme přesměrováni na novou stránku a zde klikneme na tlačítko Download. Zde si opět tedy zvolíme verzi našeho operačního systému a klikneme na tlačítko Download. Tímto se nám do našeho počítače stáhne instalační balíček, takže tento instalační balíček nyní spustíme. Zobrazí se nám průvodce instalací, takže zde klikneme na tlačítko Next. V dalším kroku opět pokračujeme tlačítkem Next. V následujícím kroku si zde zvolíme cestu, kam chceme program nainstalovat, případně necháme cestu předzvolenou a klikneme na tlačítko Next. Následně klikneme na tlačítko Install a poté, co je tento proces dokončený, klikneme na tlačítko Next. Následně klikneme na tlačítko Finish. V tuto chvíli bychom tedy měli mít program pro měnění hlasu nainstalovaný a ikonku od tohoto programu měli mít jednoduše, takže jednoduše tento program spustíme. A poté, co máme tento program spuštěný, tak v našem hlavním panelu v pravém dolním rohu klikneme na ikonku šipky, zobrazí se nám pod menu a
a zde klikneme pravým tlačítkem na myši na ikonku tohoto programu. Tímto se nám zobrazí jeho podmenu a zde klikneme na položku Set Voice Changer. Následně se nám zobrazí program pro měnění hlasu a zde si stačí už jednoduše vybrat, kterým hlasem chceme začít mluvit. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, Tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak to dělá. můj setup. A dneska se o něj s váma podělím. A začneme klávesnicí. Je to klávesnice od White Shark, není to žádná placená propagace. Commandos, myslím, že se jmenuje, má modrý switche, které jsou docela dobrý, právě když ty klávesy jsou nahlas, tak to dělá ráno. Tady ta klávesnice stála asi 700, takže jo, je prostě super, to obrovská dobrá. Tady mám mikrofon, není to úplně nějaký prostě extra fancy mikrofon, je to prostě obyčejný mikrák, jenom prostě na to, na poslouchat, na mluvení. Jmenuje se Tracer, to bude Flex, protože vždycky dá se hejbat. Tady žádný z těch produktů není placená propagace, jenom kdyby se někdo ptal. Tady ten mikrofon stál kolem 300, je úplně super, má tady prostě jeden prostě ten mikrofon, to hlavní, do čeho mluvíte. Snímá teda docela jako dobře, ale musí to být hodně blízko u něj. Takže tak, no, to nevadí. Další tady máme myšku, tohle je Fury, model Warrior. Je to fakt dobrá myška. Má tady tlačítko na nastavení DPI, tady to má myslím 7200, pokud se nepletu. Jo, tady je to napsané prostě, hezky. No, prostě má
pravý, levý, tlačítko kolečko, DPI a ještě 2 poslední tlačítka, který se super vyhodí. Tahle myška stála asi 300. Je teda super, proto jak je poměrně levná. Má dobře sní. Tady máme sluchátka, což jsou konekty. Funkovatý, já se nemůžu hlavně na streaming, streamovat SSDčko s velikostí GeForce RTX 3000 počítač. Je to teda už hotová sestava od Alzy. Sebe ten větrák a ty ramky tak svítí nové důvody. Jinak tady ty přední repráky se přepínají takhle horním tlačítkem. Můžete si dát takhle jakkoliv chcete barvu. Tenhle počítač má v sobě Intel Core i5-12400F, grafickou kartu Nvidia GeForce RTX 3060 12 GB video paměti, což je šílený. Ramky tak jsou Kingston Fury DDR4 32 GB. Pak tam schovaný SSDčko M2, což je Kingston. Tady vám to takhle zase napíšu. Je to od Kingston SSDčko s rychlostí 1 TB. Super, šílený rychlost 7000 megabitů za sekundu. A pokud se podíváme dovnitř, ještě jsou 2 SATA kabely, protože mám ještě 2 SSD disky. Jeden z velikostí 1 TB a druhý z velikostí 512 GB. Takže to je asi všechno, co bych vám chtěl říct. A teď se třeba podíváme, jak rychle běžejí různý hry. Jako první test, tak jsem si vzal singleplayerovku na středověkou tematiku Kingdom Come Deliverance, vyšla v roce 2018 a jak vidíte, tak průměr byl 60 fps skoro, což je na takovýhle jako graficky náročnou hru docela dobrý. Na maximální nastavení od Full HD 1080p. 4K jsem neskoušel, jelikož by to asi crashlo. Nemám zase tak extra výkonný kom. A teď se můžete dokoukat na tady toho Fantasy Beam. No, Space Beam, spíš jsem prostě nebyl tak jsem menší. Jako další test, tak jsem si připravil hru, kterou spousta z vás určitě zná, je to Rocket League. Najdete ji nomé v pohodě na Epic Games Store. Je to hra, která vyšla v roku 2020, je to vlastně prostě hrajete fotbal akorát s autama. A tato hra není úplně nějak moc graficky náročná, protože jak vidíte na maximální detaily, tak jsem tuto hru rozjel v průměru na nějakých 360 fps, což je masakrální oproti minulejšímu testu s Kingdom Come. Tak přece jenom Kingdom Come je víc graficky náročný. A teď se dívejte na můj totální noobský gól.
další hru s Epicou, je to Fortnite, který určitě spoustu z vás zná, který vyšel v roce 2017. Jenže v průběhu let dostal spoustu změn, třeba dostal extrémní schos v úložišti, kdy si z toho stáhli ze skoro 100 GB, což je skoro stejný jako máte GTA 5. A teď je se, že toho stáhnete za 70. Jinak tuhle hru jsem rozdělil v průměru na 210 FPS s maximálním nastavením s Full HD, ale akorát se zapnutým DLSS, což je renderování v nižším rozlišení. A teď se podívejte, jak to tady se jim tohle